Petře, než se dostaneme k zápasu, jak se cítíš? Máš za svou 27,5 minuty při své obnovené premiéře, když takhle řeknu. Tak teď jsem hlavně naštvaný. A včera s trenérem jsme si řekli, že teda jdu do toho na 100%. Nepřemýšlel jsi třeba třetí, čtvrtá obrana, nebo prostě, když už, tak prostě naplno? No samozřejmě, když už, tak naplno, to je jasný. Abych ti řekl pravdu, ani nevím, kolik jsme měli střel. Co Karel? Zdalo se mi takový, že to máme pod kontrolou hned od začátku. Počívá Petr Čáslava? Zítra obejám nějaký úřady a pak budu s dětma na kroužky a tak. Kokain, my nebereme kokain, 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 kokain, my nebereme kokain. Kokain, my nebereme kokain, kokain, my nebereme kokain.